Krásný boží den, drazí přátelé, já vás zdravím a vítám vás u dalšího léčení rukama přes energetický obrázek. Psali jste mi, že vám to první léčení velmi pomohlo a já sama cítila, že to hezky proudí a dostává se tam, kam má a komu má, takže v tom budu pokračovat ráda dál. Moc vás všechny zdravím, doufám, že se máte hezky po Velikonocích. Bylo to opět silné období, pro místy i náročné, ale zvládli jsme to, přečkali a jsme zase tady. Jsem ráda, že si nejste lhostejní, že se zajímáte o své tělo, duši a o svou cestu, kterou zde na zemi každý z nás má. Chtěla bych vás informovat o tom, že teď se aktuálně zaměřuji na to, nebo tam, kam teď se přeskládává má práce. Ráda bych nabízela své služby, které mám spoplatněné. Ráda bych je svým stálým odběratelům nabízela zdarma, protože mi přijde, že je to lepší forma spolupráce. Proto teď cílím a směruji svoji práci hlavně na Hero Hero, což je platforma, která je určená pro svobodné podnikání nebo způsob obživy, který je čistě závislý, v uvozovkách závislý, protože je velmi svobodný na příznivcích, a proto je tam daný poplatek nějaký 10 eur, kdy vlastně zájemci takto přispívají na činnost daného, ať už umělce, učitele nebo někoho, kdo má co nabídnout, co sdělit. A ten umělec nebo ten daný potom učitel nebo člověk může pomáhat a nabízet právě své služby, které normálně má spoplatněné zdarma. Což ta myšlenka se mi moc líbí, protože se vlastně celá komunita podílí na to, aby daný člověk by se tím mohl uživit, ale zároveň služby, které normálně nabízí, když budu mluvit o sobě, léčivá energetická kresba na míru, kterou poskytuji za 2500, tak bych nabízela a chystám se nabízet zdarma právě vám, kteří budete a stanete se odběrateli, a další služby, které mám spoplatněné, tak ať už je to léčení a podobně, tak bych ráda už konala takto. Takže uvidíme, jestli už je ten správný čas, ale cítím, že tato forma práce, a nejenom mě, ale jiných lidí, kteří se rozhodli takhle jít a živit, že už bude opravdu svobodná, nezávislá na nějakých cenících svých služeb a poskytování produktů, ale že vlastně ta komunita celá se podílí malinkým kouskem a tím ten daný člověk, co má co nabídnout a předat společnosti, za to může žít. Takže pokud se vám tato myšlenka líbí a chcete být i v užším kontaktu se mnou, protože přímo můžete klást mi dotazy, já vám hned odpovím, můžu vám hned nahrát video, máte na té platformě, dostanete ode mě dostupnost všech mých výukových videí, které jsem dosud nahrála, také všech knih, které jsem vydala, jsou to už 4 nebo 5 knih, které vám ráda pošlu na váš e-mail v elektronické podobě, také zdarma. A dále připravujeme rozhovory o partnerství, o duchovní cestě a vhledy různé léčení právě takhle přes kresbu. Vlastně všichni odběratelé Hero budete mít ke všem
videím a mé činnosti přednostní přístup, než to zveřejním na YouTube a podobně. Takže myslím si, že je to velmi výhodné a hlavně, o co tam teďkom jde, je, že bych ráda zřídila pořadník, do kterého se budete zapisovat a já pak podle něho půjdu a budu vykreslovat vám ty individuální kresby na míru podle toho pořadníku a vy za ně platit už nebudete. Platí to tedy, jak jsem říkala, pro stále odběratelé kanálu Hero. Tak to jsem chtěla vám ještě říci na úvod, že ráda bych přetransformovala a své služby nabízela i lidem, kteří nemají na to, aby si zaplatili kresbu v téhle hodnotě, ale je to šance pro ty, kteří taky cítí, že by na ní chtěli dosáhnout a aby byly vlastně mé služby dostupné pro všechny. Nejen ty movité. Takže snad jsem to vysvětlila srozumitelně a teď už vás poprosím, abyste se hezky sklidnili, dali si plosky nohou, chodidla na zem, nadechli se, vydechli a soustředili se na další léčivý obrázek, který pro vás namaluji a poté skrze něj vám budu posílat léčivou energii a bude probíhat léčení, intenzivní léčení na všech rovinách a úrovních vašeho bytí. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Nádech a výdech. Uvědomte si spojení vašich nohou se zemí a hezky si dýchejte do žaludku. Do plic. Někteří z vás můžete cítit brnění na temeni hlavy, kdy se rozšiřuje kanál kudy vám proudí životadárná energie, která vás vyživuje a proléčuje. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého.
Jmen Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmen Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmen Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmen Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmen Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmen Otce, Syna i Ducha Syna i Ducha Svatého. Cítím oblast břicha. Je to čakra, kde je uložen strach. Prosím, zhluboka se nadechněte a prudce vydechněte. Proléčíme a uvolníme tuto oblast právě teď. Nádech, výdech. Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Nádech a výdech právě teď. Léčíme oblast hlavy, přijímání duchovního vědění a uvolňování všech zatěžujících, pochybujících, kousavých myšlenek. Nádech a výdech právě teď. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Léčíme oblast nohou. Vy, kteří cítíte těžkosti, nateklé těžké nohy, těžkosti života, tak jak jste kráčeli, co jste všechno těžkého nesli a překračovali právě teď a provždy. Pouštíme a odpouštíme. Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Jmenu Otce, Syna i Ducha Svatého.
léčíme oblast srdce, srdeční čakry, hrudního koše, veškeré city, veškeré křivdy, které máte nebo jste měli a zasáhly vám vaše srdce, které díky tomu nemohlo správně vyhodnocovat a vyciťovat. Se léčí právě teď, proléčuje nádech a výdech. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. Rozpouštíme všechny křivdy, ublížení a bolesti, které jste si kdykoliv nesli a přijali za vlastní. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Přidáváme radost a smysl života vám všem, kteří jste zde na zemi a posloucháte toto video, nechť se otevře a projasní smysl vaší duchovní cesty tady na zemi a to nechť vám přinese radost z každého dne. Jméno Otce, Syna i Ducha Svatého. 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 Probíhá léčení vašeho energetického systému na všech rovinách vašeho bytí. Právě teď. Nádech a výdech. Jmenuji Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmenuji Otce, Syna i Ducha Svatého. Jmenuji Otce, Syna i Ducha Svatého. Nadechněte se a roztáhněte hrudník, jak nejvíce to půjde. Nasajte do sebe životodárnou léčivou energii. A pak pozvolna ulevujte, upouštějte tohoto vzduchu ze svých plic. Uvědomujte si své končetiny. Nechte rozplynout tíživé pocity ve vašem srdci a na vaší hrudi. Prodýchněte do břicha. Nádech a výdech.
Dýchejte si do břicha rovnoměrnými vdechy a nádechy. A nasajte přítomnost Boží a klid, který je vám nyní dostáván. Tento klid je pro vás léčivý, uzdravující. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Takže já vám moc děkuji za pozornost, za to, že si nejste lhostejní. Tento léčivý proces ve vás bude a pracuje po několik hodin až dní. Můžete se cítit teď lehce unavení, pokud to půjde. Natáhněte se nebo se pozvolna běžte projít, napijte si vlažné vody a poslouchejte své tělo, které s vámi hovoří a ukazuje místa, která jste měli oslabena. Budu se těšit u další této léčivé kresby, léčení rukama, zase za čas, jak to ucítím. Děkuji vám všem za pozornost, mějte se moc hezky a ať se vám daří. Aktivní i v oblasti právě komunikace, protože ty barvy jsou vedle sebe. To znamená, že doposavať jsi byl spíše pozorovatelem a posluchačem a pak jsi ty věci v sobě vyhodnocoval. Je tady zakreslená velká vnitřní aktivita právě v tom naučit se, když ti něco když něčemu nerozumíš, nebo něco citového ohledu z citové oblasti ve vztazích, tak je třeba, aby se ptal, proč to někdo řekl, co ti to způsobilo, abys o tom mluvil. Jsi veden k tomu, už to nenechávat v tom nitru, ale
aktivně se doptávat a nevytvářet si domněnky.